No už. Dobrý den. Dobrý den. Co jste dělala před dnešním rozhovorem? Byla s kamarádkou. Velmi zajímavé. A co máte ráda za jídlo? Ketchup. Samotný ketchup? Ano. A Na natáčení jsem ho dokonce i pila. Tak to je zajímavé. Pomáhá to nějak vaší linii? Ne. Co byste doporučila našim čtenářkám a taky těm, co se na nás dívají, aby si mohli nějak zkrášlit pleť, jako jí máte vy? No tak, nějakých pár make-upů, že jo? To je všechno. A můžete mi říct, jakou používáte značku kosmetických přípravků? Dress Up. Děkuji. Takže Dress Up je nejlepší. Děkuji. No, teď bych vám měla říci, že vy máte 2 děti, že? Ano. A jsou staré 8 a 8 a kolik let? 8 a 15. Aha. A zlobí vás nějak, jsou hodně ve škole, nebo ne? No ta 15 letá mě nezlobí a ta 8 letá jo. No. Já to nevím. Pardon. Mám takový výstřelky. No. A co byste ráda změnila v našem stylu našeho časopisu? Všechno. Je to málo erotických stránek. Tak pardon, ale my si nemůžeme dovolit produkovat tolik erotiky, jak byste si představili. No, prostě jako já nevím. A kam nejradši chodíte ve volném čase? Nakupovat. S rukama. Máte ráda večírky? Moc ne. Jenom s mý kámoškou. Jo. Jakou posloucháte hudbu? Všechno možný. Takže... Hlavně sebe. Jo, takže i techno. Tak hlavně ne dechovky. Jo. S tím s vámi souhlasím. Jakou barvu máte nejraději? Růžovou. Ne, červenou. Nebo modrou. Všechny. Velmi zajímavé. Máš mikrofon. Co? Co? No, možná byste mohla používat mikrofon, aby to bylo více nahlas. No to bych mohla, ale stojí víc peněz. Musíme na vás šetřit, pardon, že to tak musím říct, ale jsme trošku v krachu, víte? Tak to jako dostala, jako jo? Jako pardon, ale to nemůžu. Teď můžu vzít hřeben, že ano? Takže žádný zrovna není. Můžu taky říct hřeben, můžu smávat. No, přepněte. Tak to shledanou, jo? Pani? Ano. Dobrý, jo. Jo, dobrý.